Je ještě úžasnější. Vezmi svítící pero a maluj na písek. Svítí. Sands Alive. Nasviť a překvapení. Vydej se do tajemného světa fantazie. Sands Alive. A vytvářej fantastické světelné efekty. Písek promni a nasviť ho speciálními brýlemi. Užij si zábavu se spoustou doplňků. Vytvoř si svůj vlastní svět a rozáři ho s kouzelným pískem Sands Alive Glow. Kouzelný písek Sands Alive přináší Bambule.